Kdo stojí za současnou epidemií COVID-19? Netopíři nebo člověk? Jak se bude onemocnění dále chovat a jaký vliv na to má globalizace? Těmito otázkami se nejen v souvislosti s aktuální pandemií koronaviru zabývají vědci z Ústavu biologie obratlovců Akademie věd České republiky. Ten vede docent Jan Zukal, kterého vítám ve videorozhovoru z NTK. Dobrý den, pane docente. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane docente, jak dlouho se těmito zmíněnými otázkami zabýváte a jaké odpovědi vlastně nacházíte? Problémem patogenů, respektive parazitů u netopíru se zabýváme asi posledních 15 let s kolegy z Veterinární a farmaceutické univerzity, protože před cirka 15-20 lety nastoupil na severoamerické netopíry onemocnění White Nose syndrom z písní, která decimuje populace netopírů v Severní Americe. Při té příležitosti jsme začali studovat také další typy patogenů, ať už jsou to virové patogeny, bakteriální nebo jiné druhy patogenů, které mohou zvířata napadat. S těmi otázkami, které vy vlastně teďka řešíte s kolegy, tak spolupracujete nějakým způsobem třeba i s vědci ve světě, když řešíte třeba právě světové netopíry, nebo to řešíte primárně jakoby v rámci České republiky? My se zabýváme zejména netopíry ze severního mírného pásma, protože ti mají jedno specifikum na rozdíl od netopíru v tropech a subtropech, a to je hibernace, tedy období zimního spánku, kdy téměř polovinu roku prospí v takovém speciálním fyziologickém stavu s velmi extrémně sníženou teplotou těla. A spolupracujeme s týmy z různých částí, zejména Evropy, ale vlastně i Asie, to je z Ruska, z Arménie, z Bulharska, z Německa, z Francie, ale také s kolegy z Kanady a z Ameriky. Mimochodem, když jste zmiňoval tu hibernaci, kdy vlastně netopíři, řekl bych tak, mají extrémně nízkou teplotu, tak právě netopíři jsou specifiční tím, že oni mají v opačném případě také extrémně vysokou teplotu, je to tak? Je to tak. Ty temperátní druhy, nebo takzvané temperátní druhy netopíru, mají dva extrémně odlišné fyziologické stavy. A to je právě zimní spánek, kdy jejich teplota těla klesá až na teplotu okolního prostředí, to znamená v těch podzemních prostorách je to někdo teplota kolem 6 až 8 stupňů. A naopak mají aktivní let během té aktivní sezóny, kdy při aktivním letu, který je energeticky extrémně náročný, se zvyšuje teplota jejich těla až na 40 až 42 stupňů Celsia. A to jsou fyziologické stavy, které by vlastně člověk vůbec nepřežil. Netopíři je přežívají, a velice dobře, a pravděpodobně jsou také zodpovědné za to, že přežívají poměrně velkou zátěž různými patogeny, zase různé provenience. No mi jde o to, že vlastně už víme, jak fungují koronaviry v těle člověka, ale jsou tyto teplotní rozdíly důvodem, proč ten vir v těle netopíra tak nějakým způsobem může přebývat? Nejenom ty teplotní rozdíly, ale různá přizpůsobení, adaptace evoluční, které umožňují těm netopírům jednak zvládat tyto dva fyziologicky rozdílné stavy, ale tyto adaptace s tím spojené také napomáhají právě přežívat nebo soužití s těmi různými patogeny. Při tom aktivním letu se tím, že je metabolicky extrémně náročný, produkuje se obrovské množství energie, kterou potřebují a zpracovávají při tom letu, tak velkou nevýhodou také je, že vzniká velké množství takzvaných volných radikálů, což jsou látky, které poškozují buněčnou stěnu, můžou poškozovat přímo DNA, a dá se předpokládat, nebo předpokládá se, že také mohou být třeba zodpovědné za rakovinové buhy. No a všichni živočichové si vytvořili oxidační systémy, redukční systémy, které likvidují tyhle ty volné radikály, a ti netopíři je musí mít extrémně výhodné. Takže mají, nebo zjistilo se, že mají speciální mutace ve svých genech, které zrychlují schopnost netopírů detekovat a opravit poškozenou DNA. DNA poškozenou právě těmito volnými radikály. Takovéto poškození ale může vznikat právě působením patogenu. Takže takováto adaptace, schopnost rychle detekovat poškozenou DNA, schopnost rychle ji opravit, je také výhodou v boji s různými patogeny. A takovýchto evolučních přizpůsobení mají ti netopíři velké množství. Netopíři osídlují všechny světové kontinenty, jejich velký počet druhů. Jsou koronaviry promořené všechny kolonie netopírů na celém světě, anebo je to pouze záležitost těch východoasijských?
Ještě v roce 2002, kdy propukla první epidemie SARSu, tak se vlastně neznal jediný koronavirus u netopírů. Za těch posledních asi 15 let se jich však popsalo víc jak 30 druhů, 30 typů koronaviru, které jsou právě spojeny s netopíry, díky rozsáhlému výzkumu, který byl spojený jednak teda s epidemií SARSu a následně s epidemií MERSu. Ty výzkumy pokračují i dál. V letošním roce na začátku roku dokonce kolegové z Finska popsali 4 druhy netopírů z koronaviry tady v Evropě. A dá se říct, že čím víc sledujeme netopíry nebo různé druhy netopíru po celém světě, tím víc zjišťujeme, že těch že jsou spojeny s některými koronaviry. Ale pouze malinké množství, opravdu zanedbatelné procento, je potenciálně nebezpečných pro jiné živočichy. To zní jako velice špatná náhoda, to, co se stalo teď vlastně celá ta situace, když říkáte, že tak malé procento může být přenašečem. Zcela určitě. To se musel sejít jednak vnímavý potenciální nový hostitel, jednak virus, který byl připravený na to jej napadnout, a ještě se museli v určitém čase a prostoru potkat dohromady. To, že by se přenášely běžně patogeny mezi netopíry a lidmi, je extrémní výjimka. Neznamená to, že tomu nemůže dojít, ale to platí nejenom pro netopíry, ale platí to pro jakákoliv divoká zvířata. Zajímá mě, ať už pracujete s netopíry ve volné přírodě nebo je zkoumáte v laboratoři, tak jakým způsobem se chráníte, aby právě nedošlo k oné nákaze? Chráníme se při terénním výzkumu, záleží na tom, jaký terénní výzkum se provádí, ono prostě v jeskyních, podzemí, ta ochrana je trošku horší, nicméně se chráníme klasicky, to znamená používáme rukavice, používáme roušky, případně jiné klasické ochranné prostředky, které jsou vhodné, využíváme, jakmile pracujeme s nějakými vzorky, tak se dezinfikujeme klasickými dezinfekčními prostředky. Takže není to nic odlišného, ta práce v terénu, než to, co se vlastně používá k zabránění šíření epidemie v současnosti. Mm-hmm. Já jsem se na to ptal, protože mě napadlo, jestli nějakým způsobem jste ta opatření nenavýšili. Jo, jestli třeba oproti běžnému životu, třeba dejme tomu ještě rok zpátky, 2 roky zpátky, jestli to neprobíhá nějak jinak. Já se věnuju netopírům asi 30 let a řekl bych, že se určitě navýšili, ale za tu dobu těch 30 let. Protože ještě před 30 lety jsme nepoužívali vůbec žádné ochranné prostředky. Bylo to naprosto běžné, pracovalo se s netopíry volně. Člověk si pochopitelně dává pozor a umí manipulovat s těmi zvířaty, aby je nepokousali, aby se nepotřísnili a podobně. Ta dezinfekce platí, to je prostě základní hygiena, která je s tím spojená. Ale právě ten rozvoj toho výzkumu ukazuje, že přece jenom přenášejí různé patogeny, nejenom v nějakém aerosolu, který vydýchávají, ale třeba v trusu nebo v moči. A proto jsme se začali čím dál tím víc chránit. Tedy dáváme si sami pozor. Ale s tím je spojený třeba preexpoziční očkování na vzteklinu. Nezlobte se, ale mi to přijde až neuvěřitelné, že před 30 lety jste se třeba vůbec nechránili při takovém výzkumu. Ano, kdysi jsem četl rozhovor s panem profesorem Hanákem, jedním ze zakladatelů výzkumu netopíru v České republice a v Evropě vůbec, kdy hovořil o vzteklině u netopíru. A ten s nimi pracoval 60 let a nikdy se nenakazil. Ta pravděpodobnost a nikdy se taky nechránil. V té době prostě v těch 50., 60., 70. letech se takovéto ochranné pomůcky jednak nebyly vůbec dostupné a jednak se vůbec nepoužívaly. Je tedy velice malá pravděpodobnost, opravdu blížící se blízko nule toho, že se člověk nakazí, pokud manipuluje s těmi živočichy správným způsobem. A to je velmi důležité zdůraznit. Pochopitelně pracovat s těmi živočichy se člověk musí i naučit. Hostiteli koronaviru jsou kromě netopírů údajně i cibetky, což jsou malé šelmy, které žijí jak v Asii, tak i Africe nebo na jihu Evropy. Já vím, že vy se především zabýváte netopíry, ale dokážete říct, jaká další zvířata jsou nositeli koronaviru? Samozřejmě kromě nakažených koček, psů nebo teďka nově newyorské tygřice. Dá se předpokládat, že prostě každý živočišný druh má svoje nějaké patogeny, respektive mikroby, které osídlují jeho tělo, včetně člověka. 99,9% těch mikrobů neškodí a žijí v nějaké symbioze s těmito živočichy. Malé procento zanedbatelné je může pochopitelně poškozovat. To platí i pro člověka, máme řadu onemocnění, infekčních onemocnění, které člověka napadají.
Co se může stát, ta změna je, pokud přejde takovýto patogen z jednoho druhu živočicha na druhý. Těch příkladů je zase velké množství. V Evropě se v posledních 20 letech šíří plísňové onemocnění žab, které zabíjí a decimuje místní druhy žab. Šíří se onemocnění u některých druhů hadů, také plísňové, bakteriální onemocnění u pstruhů a tak dále, tak dále. Kde se tahle ta onemocnění jednak mohou být z některých jiných druhů živočichů, tedy úplně nepříbuzných, ale mohou být také z invazních druhů nebo přenesený díky globalizaci, protože člověk prostě cestuje mezi různými kontinenty a přenáší si vlastně viry, respektive patogeny, se kterými se dřív nesetkal. A ten přenos může být nejenom na člověka, ale pochopitelně i na jiné živočichy. Tak třeba tomu bylo i u toho White Nose syndromu, kdy plíseň pravděpodobně původem z Evropy a Asie se nějakým způsobem dostala do Ameriky, do naivní populace netopírů v Americe. A tahle ta plíseň, která evropským a asijským druhům netopírů nic v zásadě nedělá, respektive nezabíjí je, tak ty americké populace významně likviduje. V roce 2002 se v čínské provincii Guangdong objevil virus SARS. Následně se rozšířil do více než 30 zemí, přičemž způsobil rozsáhlou epidemii a typické pneumonie. První infekce lidí byly zaznamenány u zaměstnanců restaurací, kteří připravovali divoká zvířata jako exotické menu. Vy sám jste chiroterolog, o netopírech víte mnohé, ale už jste je třeba i ochutnal, jestli vám to vůbec přijde jakoby morální? Neochutnal jsem netopíry, to se přiznám, že osobně jsem je ještě neochutnal. Nicméně nepřijde mě to nějak nemorální, záleží na tom, v jaké kultuře se pohybujeme. I v Evropě se ještě před nějakými 200 lety používaly různé části netopíru v okultních vědách, řekněme, a nebylo to nic zvláštního, ta kultura se vyvinula pochopitelně jiným směrem. Takže řekl bych, využívání volně žijících živočichů jako součást jídelníčku je naprosto běžné, bylo to běžné i v Evropě, jen se prostě ta naše kultura posunula trošku někam jinam a je daleko víc závislá na chovaných druzích živočichů. Mě tam ještě zaujalo, jak jste začal mluvit o těch okultních vědách. Dokázal byste třeba jenom přiblížit, jak to tehdy fungovalo, nebo na co ty netopíry mohli tehdy lidé využít? Obecně různé části těl netopíru, včetně krve, se používají na léčbu různých onemocnění, používali na léčbu různých onemocnění. Nejčastěji to bylo spojené onemocnění se slepotou, protože se přikládá prostě netopírům ta tajemná schopnost pohybovat se v noci. Tak vlastně jsou používány i v klasické čínské medicíně. Nikoliv ale těla, ale pouze buď jejich vysušený trus, anebo prášek rozemletých sušených těl těch netopírů. Používá se také k léčbě různých onemocnění plícních, alergií a podobně. Těch možností využití, které jsou zdokumentovány, je opravdu velké množství. A není to vázáno pouze na Asii nebo Ameriku, ale prakticky po celém světě. Mm-hmm. Vy jste teďka přiblížil hned několik polí, vlastně, kde se netopíři mohou velice dobře využít, respektive kde se využívá jejich těla, respektive jejich trusu nebo krve. Ale mě by ještě zajímalo, co konkrétně vám přijde třeba na netopírech zajímavé. Respektive mluvili jsme tady už o několika věcech, ale co třeba konkrétně ještě vy byste vypíchl? No, těch adaptací, které mají netopíři, je velké množství. Je to dáno tím, že to je vlastně druhá nejpočetnější skupina savců po hledavcích, jejich skoro 1200 nebo něco málo přes 1200 druhů žijících po celém světě s výjimkou Arktidy a Antarktidy. A díky tomu, že jsou tak široce rozšířeny, tak obývají nejrůznější biotopy, využívají různé typy potravy a mají hodně specifických adaptací, které je právě dělají velice zajímavé. Mě osobně nejvíc zajímá právě zimní spánek, tedy hibernace, proč a jakým způsobem hibernují, kde hibernují, jak najdou taková správná místa, kde přežít zimu, a tak tedy schopnost nějaké orientace na velké vzdálenosti, sociální paměť, protože víme, že zvířata se
vracejí zpátky na své zimní a letní úkryty. Obecně socialita, tedy schopnost žít v těch skupinách, přenos informací v rámci takovýchto skupin a nakonec i vlastně třeba i způsob orientace pomocí echolokace. Mám dojem, že právě téma hibernace jste už v minulosti vedl nebo teďka vedete v doktorské práci některého studentů. Je to tak? Je to tak. Hibernace dlouhodobě se věnujeme. Je to celkem logické, protože náš ústav sídlí v Brně a nedaleko od Brna je Moravský kras se svými tisícem asi jeskyní, které jsou přirozenými zimními úkryty netopírů využívanými během zimního období. Jsou zde také vlastně dvě největší zimoviště netopírů v České republice, kde žije kolem 6 000 netopírů během zimy. Tak ta vazba byla naprosto logická k těmto podzemním prostorům a k životu během zimního období. Ano, těch doktorských, ale i diplomových prací, které se na to vypracovávají velké množství. Zajímá nás v poslední době také právě zátěž, řekněme, parazitická, respektive patogenní těch netopírů, jak přežívají, jak bojují s touto zátěží, jakým způsobem funguje imunitní systém a také jakým způsobem je metabolizují, jakým způsobem jsou specificky přizpůsobeny buňky netopíru k, řekněme, té sníženému metabolismu a sníženému schopnosti nebo snížené schopnosti přežívat. Čili to, co jste teď popsal, tak je vlastně nejen předmětem zkoumání vašich studentů, ale momentálně i vás samotného. Jasné. Ten výzkum, nebo současný ekologický a biologický výzkum se ve své podstatě nedá moc dělat v jednotlivcích, většinou se pracuje v nějakém týmu. Musím říct, že my máme tady v Brně poměrně široký tým lidí, který navazuje na vlastně práci pana profesora Geislera, našeho učitele, který je právě s panem zmíněným panem profesorem Hanákem, zakladatelem české chiropterologie. Máme tu tým, ve kterém jsou jednak veterinární lékaři, molekulární biologové, ekologové, mikrobiologové, takže je to taková kombinace různých přístupů a právě tato synergie v tom přístupu je velice zajímavá, protože každý má ten pohled na ten výzkum trošku jiný. Poslední otázka, můžu se zeptat, kde konkrétně výsledky vašeho zkoumání nebo vašeho bádání, kde je publikujete? Tak Ústav biologie obratlovců jako součást Akademie věd České republiky je primárně pochopitelně zaměřen na takzvaný základní výzkum, který je publikován ve vědeckých časopisech, ve vědeckých publikacích, v odborných, ať už zahraničí nebo v České republice, ale snažíme se také popularizovat vědu jako takovou, to znamená, publikujeme také v česky psaných vědeckých nebo populárně vědeckých časopisech. To je velice důležité seznámit veřejnost s tím, že netopíři nejsou nebezpeční, že přestože jsou spojováni v této době s nějakým patogenem, takže nehrozí lidem žádné nebezpečí, ani když se s tím netopírem setkají. Dost často lidé ani netuší, že v nějaké jejich blízkosti netopíři přežívají, protože svým způsobem nočního života se vlastně s tím aktivním životem člověka během dne moc nesetkají. To je pravda. Mohl bych se ještě doptat, kde konkrétně si třeba diváci mohou přečíst nějaký článek, dejme tomu v česky tištěném médiu? Ty klasické časopisy typu Vesmír, Živa, Česká společnost na ochranu netopíru vydává časopis Vespertilio, kde jsou publikovány také některé věci, časopisy ochrany přírody a podobně. Výborně. Pane docente, mnohokrát děkujeme za rozhovor a za to, že jste si na nás udělal čas. Rádo se stalo, děkuju.